Tisíce diváků, akční smyky a divoká show. Taková atmosféra panovala během mrazivého víkendu na pražském rally sprintu. Posádka ve složení Václav Pech, Mirek Topolánek vybojovala se Škodou Fabia VRC první místo. Fabia VRC je auto, které se nesmírně povedlo. To svezení s tím je neskutečné. Vlastně to se těžce dá popsat. Je to úžasný pocit a jsem rád, že jsme po Lonsku, kdy jsem nemohl, protože byl kongres ODS, my jsme znovu vybojovali první místo, i když ten závod je takový trochu pro lidi, tak přece jenom to žitě jedou velmi vážně. Je to pěkný, jsem rád, že tady bylo tolik lidí a taková atmosféra. Určitě si myslím, že nejenom my, ale diváci byli spokojení s těma průjezdama, takže dneska to klaplo na jedničku. Od roku 2005 je to prostě pro mě zážitek, neskutečný adrenalin. Vašek je výborný pilot, kamarád. Nevím, jestli on sám by si sedl jako spolujezdec, kdybych já řídil, přestože bych taky rád řídil. Já bych si sednul, ale musel jsem se vás započít, že se strašně bojím s kýmkoliv, takže já bych strašně trpěl. Dodejme, že druhou pozici na pražském rally sprintu vybojovala posádka Roman Kresta s Tomášem Kašpárkem před Slováky Josefem Berešem a Robertem Millerem.